základ, než vlastně začneme šahat na cokoliv přední, což není ještě spolymerované, tak se na rukavice. Jo. Tak. Nasadíme rukavice, nejdůležitější krok, jo? Zbytek jako technici na to určitě přijdete sami. Já si myslím, že tady na tomhle to není absolutně nic těžkého. Já tady použiju ještě i to světlo z toho mikroskopu, ono mi to trošičku rozbije ty žlutý světlo. Máme tady dvě takovéhle lahvičky. S tím, že dneska budeme lepit tištěné zuby. Ono v minulosti existovala sada, dneska v dnešní době už se to vlastně prodává pouze po jednom, nebo zvlášť, takhle lépe řečeno. Jsou na těch lahvičkách, to tady máme, jmenuje se to Step 3 Total. Tady se to jmenuje Step 2 a existuje i Step 1. Step 1, který tady nemáme, se týká zubů, které jsou frézované. A tam se vlastně ten step 1 je vlastně taková tekutinka, kterou se naleptá, zdrsní se povrch toho PMMAčka a tím se vlastně připraví vlastně ten povrch na to lepení. Já upřímně tu jedničku nepoužiju, já si ty PMMAčkové zuby pískuju. Jo, protože já si je vezmu ze spoda, vytvořím tam jakoby fyzickou mikroretenci, že jo, a je to. Písek. Co? Jak hrubý písek. 50 máme, no v laboratoři máme pouze 50. Jako nic. To PMMAčku, je to lepší to ofoukat, to párování, přibližovat se moc blízko k tomu plastu, stejně jako se nemají párovat protézy, že jo, klasický anebo tištěný. Tak. Máme připravené tohle. Teďka si vezmu. Tak, máme tady, ještě uklidním ten bojdel, já vás tady, pane doktore, zastavím. Tak, a oddělíme si vlastně ty zuby od toho, prostě zatlačíme na platformu, škrtneme a zuby lítají, jo? Jak to bylo v té hře o trůny, že jo, naučím tetičku lítat. Tak, děkuju, jo, takovouhle podporu tady. Tak, máme jednu platformu, potom po každém odstranění tady toho vezmu nějak, teď ne, to je v pohodě, já to jenom prostě do budoucna izopropyl alkohol, nastříkám, setřu a pořádně vyčistím. Tady touhleto špachty, aby mi tam na tom povrchu, vlastně na té tiskové platformě nezůstal žádný bordel. Důvod je proto, protože při dalším tisku, když to pojede dolů, tak ono se to vlastně ten rezin tank, vlastně, do kterého se to ponořuje, tak je tam tenoučká blána. Ta blána je lehce prorazitelná a do té blány ono se to opře a přesto to vlastně svítí. Jo? A vy, když budete na té platformě mít nějakou nečistotu, nějaký prostě něco, co bude na ten povrch, tak vám to vlastně zabrání v tom, aby se to správně přilepilo na tu platformu a tím pádem budete mít misprint. Jo? Takže kdykoliv je misprint, tak je chyba buď kalibrace, což tady u tohohle řešit nemusíme, nebo je nějaká nečistota na platformě, nebo je nějaká nečistota v rezinu. Jo? To jsou 3 základní chyby. Potom může být chyba samozřejmě v pozicování, nebo jak byly nandané ty podpory, ty supporty, ale nejčastější chyba prostě bývá s prominutím bordel v tanku. Jo, to znamená vytvrzený, a to není jako, že bordel, jako, že tam něco napadalo, protože tady v tomhle případě nám tam nic nenapadá, že jo. Ale nepodaří se nějaký tisk
a oni nám tam zůstanou nějaký kousky už vytvrzeného materiálu a ono se to nedosedne přímo na ten, že jo. Takže to jsou základní věci při tisku, které se stanou. Takže vlastně vyčistíme tu platformu, potom vystříkáme, vyčistíme, vrátíme do toho. Takhle. Odloupneme a máme ji vlastně připravenou takto. Tak, občas si všimneme, tady je, já nevím, jestli tady máte nějaký pomůcky a místo, kde bych mohl trošičku s izopropylem a vyčistit. Když se podíváte takto dovnitř do toho, a já to nakloním, tak tady u vrchu si všimněte, že tady v těchto kapsičkách je trošičku lesklo. To, co se leskne, děkuju, to, co se leskne, není dobře dostatečně vyčištěné. To znamená, že tam je tekutý rezin v tom. Já ho tam teďka v tuhletu chvíli, já si ty zuby můžu vzít, vyzkoušet si je do těch kapsiček, jak mi tam sedějí. Pokud by ho tam bylo moc, anebo pokud ty světla z periferního prostředí, já si to jenom rychle odlámu, pokud by nám ty světla už to pomaličku začaly, jo, vidíte, už mám docela i zapatlané rukavice, že jo. Takže já se ujistím, abych tady na to neměl moc toho. A pokud ty světla z periferního prostředí nám to tady v tomhletom vytvrdí, tak nám ty zuby už potom nebudou zasadit až úplně přesně do té kapsy, jo. Takže když to máme hned, tak se nám teďka nic nestane. Ale když bychom to měli, já to teďka nebudu dělat s tímhletím, já jsem si teďka uvědomil, že tady nemám stlačený vzduch a já bych to musel tam vyfoukávat a vysušovat, že jo. Takže teďka to tam nebudu dávat do toho, ale takže to budeme lepit hned a máme to, že to je ještě tekutý. Ale jo, proto se to nechává v těch nádobkách, aby nám to nevytvrdilo okolní světlo. Takže já si to tady jenom vyzkouším dovnitř. No a stane se něco, když tam zůstane ten zbytek, kromě toho, že to tam nedosadím? Nestane. Ne, To se potom přesvítí, ano. Takže když se to dělá rychle, tak to nevadí. Nevadí to. No, a sedí nám to tam krásně napevno. Takže toto je taková ta preliminární zkouška těch dosedů. Takže do 75% se mi to vejde, jo? Takže takto, tak. Já vám to ukážu takhle. Já si tady vlastně zase trošičku, aby se mi tady neudělal totální nezabordelil ten stůl. Teďka si to vlastně vezmeme, máme zkoušku jakoby provedenou, naskládáme si ty zuby tak, aby jsme prostě věděli, že to čapnu, bum, zalepím. Kde ji mám? Tady. Jsem prčka. Lampičku připravím. Toto je klasická lékařská, taková ta rychlolampa, fakt jako s vysokým světem. Na háji to svítí jenom 3 vteřiny, že jo? To je fakt jakoby, já se to naboduju tady tímhletím a to. Používám teďka step 2, jo? A s tím step 2, já si to teďka i dokonce vypnu, tady tohleto, protože toto má vyšší svítivost a tak. Jak jsem se zmiňoval, toto je vlastně to samé jako tohle, akorát že hustší. Takže když náhodou by mi došlo tohleto, tak můžu normálně použít ten rezin, kterým jsem to tisknul, akorát mi to bude více téct, je to méně kontrolovatelné, jo.
Takže vlastně nám tohle se tady ještě vezmu ty a vezmeme klasický, jednoduše, já si myslím, že tady tohleto to je vůně, to už jsem dlouho nedělal. A rovnoměrně, já nevím, jestli to jde vidět, ale jde to vidět. Rovnoměrně ty kapsy naplníme, nechceme je přeplnit moc, ale musíme toho tam mít. Tak, teďka jste viděli, že to tam bylo celkem natěsno, že jo? Takže berme ohled na to, že toho tam je dost. Tím pádem, já toho tam moc nemusím dát, a když toho tam dám hodně, tak budu mít hodně overflow, že jo? Toho, co mi přeteče. Tak si to takhle tady jenom do toho naďobu. Když pojedu rychle, pro ty z vás, kteří si to potom vyzkoušejí, budete to mít v ruce, tak si to udělejte rovnou, že jo? Nebo když si to budete chtít zkusit po těch kvadrantech to tam lepit, tak to klidně lepte po těch kvadrantech, akorát bacha, kdybyste si to vytvrzovali mezi, tak ať si neosvítíte i tu vedlejší kapsu, pač to tam potom nenarvete, že jo, ty zuby vedlejší. A to už se nevybrousí do přesnoty. A já si upřímně i ďobnu ty světla, protože ono to fakt jako... Tak tady je. Jde to vidět, super. A to vyskvrtají ty zuby, nebo aj Ne, jenom zuby, tohle to ne. To je lepivě, toto se prostě, to je... To kdybych opískoval teďka, tak by mi tam ten písek do toho permanentně se imbedoval, jakože, jak se řekne embed, jakože... No. Zůstal by tam. Ano, zůstal by tam. No, nadám si toho tam tak akorát. Kdybyste někdo chtěl a nekoukat se přímo jenom do té kamery a chtěl byste se přijít podívat přímo, tak klidně pojďte. Já jsem zvyklý na to, když mi lidi koukají přes rameno, mě to vůbec nevadí. Takže klidně můžete. Tak, naďobu si tady tohleto, vložím si to do toho. A teďka poprosím, máme tady nějaký kapesníčky. Já vím, že tady máme tohle, ale kapesníčky. Kapesníčky, klasické Kleenexy, jsou nejlepší na vyčišťování tady toho předtím, než se to vytvrdí. Že oni dobře nasákávají, že jo, na sebe. Takže já si to takto. Zlatý, děkuji. A teďka, aby jsem si to nedostal moc na ty zuby, ono to stejně z těch zubů potom jde jakoby dolů, že jo, ale směrem dolů si to otřu. To, že se to dostane na zbytek té vazy, absolutně vůbec nevadí, že jo, to se vytvrdí, takže jsme cajk. Ale mě to stejné tam na trošku. Ano. Takže se nemuseli zalejvat ty krčky, jakoby, Ne, ne? to se musí zalejt, protože ono, když se to vytvrdí, ten první vytvrzovací tam se vytvrdí taková ještě ta inhibiční vrstva, že jo. A tam tím lakem se to, nebo já tomu říkám lak prostě, jo, se to jakoby zacelí, jo. Takže já to teďka dám vytvrdit a potom vytvrzení, jakoby potom zalepení a potom vytvrzení tady v tomhletom, tak si vezmu a obrousím si ty čepy ještě. Jo, nebudu odbrušovat ty T-bary, co jsou tady. Můžu to udělat před nebo po, to je de facto jedno. Ale já si to většinou odbrušuju teďka, aby jsem to měl prostě při to. Takhle. Tak, ujistím se, že to tam všechno je docvaklý. Že mi nikde něco... Takový to cvak to udělá, neudělá? Ne, to je jenom docvaknutí, to je jenom jako dotlačený. Takto, ale proto si tam dávám ten, a viděli jste, že to tam šlo celkem natěsno, že jo, a tam byl Spacer 140, takže opravdu jsem nepochopil těch 70, co tam je původně. To tak říkám, to jsem zkusil, jsem to nedal. Chybama se člověk učí. Tak, takhle.
No, zavřeme oči pryč. Už takhle, dneska nějak Máš to dneska nepracujíš. přesně, to chybí ta sáda. Já jsem se dnes nevykoukala. Tak já budu tam. Já to dělám na tom prostředním zubu mezi těmi. No to osvítí, prostě, aby mi to tam vydrželo. Jo, no to, pardon, já se omlouvám. Tak. Takhle to tam máme zafixovaný. Už to tam drží. A teď se to vlastně vloží na to přilepení. Ano. Můžeme to dát tady na tohleto, nebo já to tady de facto můžu položit i tady na této platformě a já to potom odlámu předtím, než to budu dávat na ten finální den, že jo. Takže teďka to můžeme klidně dát takhle. Jo. A potom, když se to bude dávat na to finální, kde tady mám nějakou tady tuhletu krabicu, tak tady jsou potom tyhle takovej ty báry prostě, které se tohle, no, si tady vezmu jeden ten předpřipravený a ono se to za tohle to tady takhle krásně zavěsí a v tomhle tom se dělá to finální vysvícení. A jenom kvůli tomu se to neodřezává. Ne, ony ty báry jsou tam na tom kvůli tomu, protože aby se to neskroutilo, přesně tak. Jo. Není to úplně vytvrzení, toto je takový post-processing. Toto se dá vytisknout, existuje na tom STL. Pak se to opracuje lehce. Tady máme normálně gumičku, čímkoliv prostě to jakoby předleštíme a pak normálně na leštičce, klasika. Jestli můžu po té trojice na leštičku. Ano. Jo. Ano. Tak. Tak, teďka je poslední fáze, já se tady měním rukavice, protože já jsem jim nechtěl oťapat ještě v tiskárnu na druhé straně. Ty jsi jim tak ukazoval ten Digital Fuse program? Ne, jenom, že jako vypadá, když se na to koukáš vzdáleně přes ten prohlížeč. Jo, Na jo. ten displej. Teďka vlastně proběhl 2minutový Digital Fuse, což znamenalo, ono to tam seplo jenom na to, aby nám to tam přichytilo ty zuby dobře do toho a vlastně vysvítilo jenom ten povrch toho celého nalepeného objektu, že jo. A já si teďka vezmu a teďka si vlastně vezmu a jenom si potřebuji, já jsem si nebral žádný štětečky, tak si použiju normálně mikrobrush. Dobrý, já si použiju mikrobrush. A prostě mikrobrašem. Jednu vrstvu, jo? Kompletně. Jo. Okolo těch krčků. Si to tady takhle zasíluju. Ono je to podobný, používal jste někdo Optic Glaze okolo krčku na protézách? No. Ne. Stejně dělá se to úplně stejně jako tady u tohoto, akorát, že tady u tohoto má funkci. Já jsem, to, že to je poškrábaný, tomu absolutně vůbec nic nevadí. Slyšela, no, ale že je šikovná ta... Jo, zaoblená, no. Tak to si vemte tu zobrou, tady tuhletu a vezmu tu diskem nebo něco. Si poradíme v laborce, že jo? Přesně,
Tak. Tak dřív se to dělá ze zlata, no, teď už jenom ze rukou. Za to je hezčí. Tak, takhle to máme vlastně ty krčky jakoby za to zasílované a teď to dáváme vlastně na to finální vytvrzení, že jo. Jsou lidi, kteří si tady tohleto v téhle ty fázi ještě oddělávají tady tohleto. Já to nemám rád, protože si tím strašně zabordelím tu protézu, že jo. No, Takže já počkám, až je to komplet vytvrzené a pak si to jenom dobrousím, doleštím tady nějaký. V tomhle případě, že tady nechám tohleto, tak ne. Ono se to dá, teďka, když si to od toho, no je to lepší, když si to z toho sundám, jo, tak je to, tak vlastně ty čepíky, které tam v lehou lince u toho zůstanou, to vám potom ukážu, jo, nemělo by se, tady už i já jsem na to trošičku alergický, že nemám rád, když se to dává, když se to přichycuje dovnitř, já se snažím jich tam nechat minimálně fakt, ale ty, co tam zůstanou, proto tady mám mikroskop, tak si fakt vezmu jenom lehou lince, malinkou freskou, prostě jenom si to tam jako škrtnu a není problém. Když děláme ty, tak tam taky asi, že jo, to vzít jenom jako u chráničů. U chráničů to, ano, no, to tam lehou lince prostě Já jsem to... to zkoušela leštit a to nejde. To nejde. To ne, no. Víme, já jsem jich tady naflákal strašně moc dneska, protože ono se vždycky, to je vždycky nejhorší věc, když se jde na školení, tak vždycky na školení se něco pože, jo. Tak já jsem vždycky extra opatrný s počtem těch spojů, který tam dávám, aby jsem se prostě ujistil. No, taky jsem byl na nějakých školeních, kde se dávalo něco tisknout a ono se to nevytisklo, tak... No to jsou nejlepší školení, protože pak člověk vidí, jak se s tím popasuje, jasně. Když Takže teďka máme tohleto, takže teďka tady vidíte, že já se vlastně, jak říkám, dá se to sundat před nebo po. Když to nemáte, když to nesundáte před, tak si to tady do toho postavíte rovnou a nemusíte používat ten držáček. Když to sundáte, tak si to takhle fouknete na ten držáček, jste to viděli takhle. Jo, držím to tam za ten, já se nevím pracovat A proti u tomu. toho vytvrzování neskroutí se to? Ne, od toho jsou tady tyhle ty podpory. Jo, ono, kdyby to u toho vytvrzování, kdyby to ty podpory, nemělo, já jsem to zkoušel, odendal jsem je z toho a vytiskl jsem to bez toho a vydal jsem to vytvrdit. Jeden s, jeden bez a porovnal jsem si to na modelu, tak ten, který byl bez, tak normálně měl ty strany, ty protézy, takhle bylo to prostě vohlí vevnitř, jo? Takže to prostě by to nesedlo. Takhle si to vezmu. Voilà. Já to teďka fouknu do toho Price Printu.